Přáteličkové, já tady mám pradědečka Strašidýlka Srdíčkového, nádherného chlapečka, nádherného týpečka, úžasného kocourečka. Čekáme na autovakcínu, máme nemocné horní cesty dýchací, vyčkali jsme, musí být nějakou dobu to zvířátko bez antibiotik, aby se dala uvařit autovakcína. No a tak jsme vyčkávali, pak jsme udělali stěr, poslali do diagnostické laboratoře a teďka čekáme. Je už to stařinký, náramně stařinký pradědeček, o kterého se staráme, je potřeba sem tam zavodnit kožíšek, pravidelně vyčesávat, pravidelně zastříhávat drápečky, protože on jak je stařinký, tak on se o sebe moc nestará. To je jasná zpráva, jasná věc. Už je to takový dědeček polehávací, kterého opečováváme. A on nikdy nelezl do výšek. A nám jednou, když jsme řešili zácpu, protože on je náchylný na zácpu, teď tady má krmeníčko právě z vlákninu, aby se mu lépe kakalo. Tak když jsme řešili vlastně jednoho krásného dne zácpu a jel tenkrát na rentgen, tak jsme zjistili, že má starou zlomeninu křížové kosti. Překonal to mnoho, přišel do útulku zubožený. Nikdy nezapomeneme na to, jak vykašlával škrkavky. Hele, kdo se jde, paviánek se jde na nás podívat. Jak vykašlával škrkavky, jak to bylo velký, jak to bylo vážný a tak dále. No ahoj posluchači, tak... Mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.